Zdravím vás, jsem nová vrátá na sedmý díl s Antimetr Chemistry za kamerou jsem, jak už si můžete teď všimnout, jsem zase něco málo udělal, takže vám hnedka ukážu co. Každopádně na začátku bych vám chtěl zase strašně moc poděkovat za úspěchu minulýho videa a zase se budu opakovat, pokud se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte hodit like a taky pokud ještě nemáte odběr, tak ho nezapomeňte taky dát, jak už se své dost blížíme dvou tisícům odběratelům a mám pro vás přichystaný speciál, takže pokud ho chcete vidět, tak nezapomeňte hodit like a odběr. Každopádně, my se teda do toho pustíme ukážu vám, co jsem udělal, takže jak si můžete všimnout, trochu jsem si to tady rozstřídil. Jeden fanoušek mi do komentářů napsal, že bych si to mohl rozstřídit, jakoby Jedna strana dróru by byla na sloučeniny a druhá strana dróru na čistě na Takže tak jsem to tak plus-minus udělal, trošku jsem to tady i jako přeskládal, um, takže doufám, že se v tom teďka budu líp vyznávat, protože až do teď jsem to tady vždycky hledal půl hodiny a nějak jsem to neviděl, takže asi tak. Uh, taky jsem farmil docela dost vodík, oxygen a karbon, kdyby jsme náhodou potřebovali. Uh, a taky, hlavní taková věc, jsem se mi to trochu kouslo, ale nevadí, uh, tak jsem tady trošku poupravil tajná šten. Kabelstone generátor, jak si můžete všimnout, už tady není klasický drawer, ten jsem někam uklidil, teď nevím kam, a hodil jsem tady ten compacting drawer, který jsme dostali v a tady to vlastně tady byt už nemusí, který jsme dostali v minulý epizodě z nějakého questu, teď jsem nepamatuju z jakýho, a z toho se to tahá do dalšího compacting drawru, který už jsem teda musel vyrobit, protože jsme bohužel dostali jenom jeden, ale on to není zase tak složitý na výrobu, takže já tady to mám dokonce na IT, dělá se to poměrně jednoduše, všechno jsem uh, mohl vyrobit, nebo už jsem to uh, měl, takže to bylo v pohodě. Uh, a to se nám tady vyrábí teďka quadruple compressed cablestone, nebo čtyřikrát kompresovaný cablestone, budem, co jsem se díval, uh, tak ho budeme potřebovat tady uh, na další quest. Nebo na další, nevím, jestli se k němu vůbec dneska dostaneme, protože tady to bude trvat docela dost dlouho. Trošku jsem se připravil tady na ten quest, ať e, tolik to nezdržuju tady v tom. Tady v tomhle videu s tím, takže se do toho asi rovnou můžeme pustit, bych to tak viděl. Taky jsem farmil nějaký ten bílé antimetr, akorát jsem ho teda zapomněl přesunout, mám ho právě v dolech, takže kdyby jsme ho náhodou potřebovali, tak vím kam pro něj mám zajít. Každopádně, teďka po nás quest chce, aby jsme vyrobili stack tady berilu, a ten se teda dělá ze tří berílí, be, nebo já nevím, jak je množní číslo, s dvou al, aluminium, nebo prostě dvakrát aluminium, třikrát beryl, berylium, šestkrát silikon a osmnáctkrát oxygen. Ten kyslík nebude problém, aluminium taky nebude problém, berylium to by mohl být problém, ale nebude, jelikož jsem si tady nafarmil nějaký tady ten polished granit a myslím, že nějak tak a půl beryl, berylia už tady máme jo, z minulý epizody, takže ten si vezmu k sobě a tady tohle to dáme rozdělat a myslím, že to by nám bez problému ty 300 taky mělo dát, nebo 1,5 respektive potřebujeme, takže budu doufat, že mi to bude stačit, zatím to, zatím to, vypadá, že by mělo, takže, takže asi tak, ono to není zase tak těžký na výrobu, ten polišt ten, polež granit, ale je docela otravný, protože ten kombajner pracuje docela dost pomalu, když to kraftíte, takže to je tak jediná nevýhoda, každopádně jak můžete vidět, bude nám to stačit více než bohatě, tak necháme to dojet teda, tak všechno si poberem, uklidíme co nepotřebujeme a tento berylium se zatím hodíme sem, nabereme si jen 3 staky, protože budeme třeba ten 3 staky, pak 2 staky aluminia, tento jsem taky nafarmil, takže to taky není problém, pak tam budeme potřebovat, myslím, silikon, 6 staků silikonu a silikon, nebo počkat, já si to zatím všechno uklidím, naberu si to, až to budu uh, craftit, uh, Silikon se, myslím, dělá za silikon dioxidu, takže to by neměl být problém, jo. Je to jedna k jedné, a jelikož budeme potřebovat 6 staků, tak budeme potřebovat i 6 staků silikon dioxidu, takže to máme 3, 4, 5, 6. Pak bychom měli mít 6 staků, takže to, když tady rozdělám, tak bychom měli získat 6 staků silikonu. Takže já to tady předělám, protože to bude na týden. A ještě jsem zapomněl zmínit, tady jsem si hodil takhle čestku, do který třeba tady právě můžu teď hodit ten silicon dioxide, aby mi to tam automaticky dávalo. Myslím, že to dává po 16, stejný servo mám daný i tamhle, takže asi tak. Aspoň to tam nemusím dávat ručně, musím to teda ručně vyndávat, já jsem to zkoušel i automatizovat to vyndávání, ale počkej, už jsme nějaký ten silikon měli jo, počkej, do máme silikon? Uh, SI, tady, Máme ho 207, to nevím jestli bude stačit, to spíš ne, to ještě nejsou ani 4 staky. Každopádně, chtěl jsem to automatizovat i to vytahování, ale těch 16 ani zdaleka nestačí, uh, protože je to vůbec nestíhalo. Takže asi tak. OK, takže to bychom teď měli mít 6 taků silikonu, teda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, máme, máme, i něco máličko přes 6 taků, takže to je parádička. A teď už jen ten kyslík vlastně, takže vezmem si k sobě 3 taky tohodle, 2 taky tohodle, 3, 6 taků tohodle, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A zbytek inventáře si naplníme oxygenem, protože toho budeme potřebovat 18 taků, což je, to jsou dva řádky a to se mi sem ani nevejde, takže, takže tak no. Takže tady si to takhle hodím, bum, bum, bum. A ještě silikon tam nemám, tak a všechno to tam budu muset takhle dávat, nejvíc ten oxygen, protože toho je tam potřeba nejvíc. Takže to tady vyrobíme pěkně, pomalu ale jistě. Tak, trochu přidáme alumínia. Toho je tam spotřebovanýho nejmíň, takže aspoň, že tak, ale ono, to aluminium není zase tak složitý na výrobu. Byl bych radši, kdyby se méně spotřebovávalo toho berýlia, ale tak bohužel si nevyberu, že jo, musím pracovat s tím, co mám. Tak, jinak v minulý epizodě jsem se, nebo jsem mluvil o nějakém módu, který jste mi napsali do komentářů, který uh, vlastně přidává, že když vykopete nějaký uh, spawner, takže vám padne a vy ho pak můžete předělat na jiný a vylepšovat ho a i nějakým způsobem. Uh, ten mod nemusím přidávat, ten v tomhle modpacku je, všiml jsem si toho až teď, když jsem aktualizoval uh, Antimetr Chemistry, ale jakož teď, když jsem zapnul Twitch Launcher, uh, tak mi naskočila aktualizace a všiml jsem si tam toho modu. Jmenuje se... A pod Heosis, nevím, jak se to čte, takže to čtu přesně tak, jak se to píše. A pod heosis, tak. A tady je právě ten Monster Spawner. Nevím, jestli to stačí prostě jenom vykopat a ono vám to prostě spadne, anebo jestli na to musíte mít nějaký silktač nebo něco, jelikož tady možná, jo, tady spawners can be modified with various items, jo, takže eh, spawnery můžou být modifikovány eh, různými itemy, eh, když s nimi klikneme eh, pravým tlačítkem na ten Monster Spawner. Ehm, Um, a certain item can invert this modifiers to change stats in the opposite direction. Takže nějaký určitý item může tohle vlastně obrátit nebo převrátit uh, vlastně to chování a pak ty modifiery vlastně fungují naopak, takže asi když tam hodíte speed, tak to bude pomalejší než rychlejší, těžko říct. Um, jo, A spawnery, spawnery padají, když jsou vykopaný silk touchem, to jsem potřeboval vědět, takže potřebujeme silk touch na to, aby jsme mohli získat spawner, ok, to je dobrý, každopádně zatím jen to nám to k ničemu, protože jako spawner, nebo spíš silk touch respektive, to ještě je docela daleko. Každopádně prohlížel jsem si tady ten moc, tady docela cool věci, například tady tyhle ty Tome of něco vždycky, třeba tady když si klikneme na Tome of Miners, tak se to dělá z nějakých knížek bez rodu a styku a to přijímá jedině Mining encha Enchanty, což si chápu, tak když to dáte do Enchantiáku a Enchantnete to, tak vám vždycky padne něco na krumpáč. Nevím, jestli to myslím dobře, jelikož jsem s tímhle modem nikdy nedělal, každopádně tak já to chápu teda. Každopádně, teď jsem se tady zase zakecal a už jsme teda splnili ten quest, takže tak. Za, za tyhle jsem si zapomněl ještě vzít teda odměnu, takže to udělám teď. Tak, dokonce jsme dostali i nějaký, nějaký to, nějakou slaninku a dostali jsme Iron Furnaceku. To asi bude lepší verze tady, Jo, jinak jsem se vyrobil nějaký jabka, jak si můžete všimnout, myslím vás taky jsem si dělal, nebo možná, ale ne, to jsem nechtěl možná něco přes vás taky, těžko říct, to už si přesně nepamatuju, kolik jsem se toho dělal. Iron Furnejska, jo, je to taková vylepšená normální Furnejska asi. Tak, myslím, že nějaký, jo, loot crate je tady ještě máme, takže ty si můžeme otevřít všechny třeba. To je docela jedno, tak beryl se zatím hodíme sem, bum. Okej, okay. ani se nebudu dívat, co jsem dostal, protože to určitě bude to samý, co už jsme dřív dostali. Tak, takže já, Black už máme tři prdele, takže já dám půlku z tohohle třeba sem. A zbytek si tady uklidím, tak si u sebe nechám, kdybych potřeboval e, jíst. Jakože určitě budu potřebovat, protože jídlo to bez toho jen tak nepřežijete. Tak, ok, tak. A další quest tam teda máme e, emeraldový týr, cobblestone generátoru. Takže potřebujeme sedm, nebo já si to tady najdu, počkat. TR5. Tady tohle. to. E, jo, aha, to se dělá jenom s 8 emeraldů, takže potřebujeme 8 emeraldů. Jo, na to potřebujeme všechno, co jsme vlastně doteď udělali. Takže když budeme potřebovat 8, tak to je 8x4. Takže to je ten půl stak vanádia, tak chromia a stak uh, beryl. OK, takže to jsme dělali všechno kvůli z 8, <laughs> 8 emeraldům, ty kokos. Tak to je ono. OK, takže potřebujeme ještě. Jakže tam byly ty prvky? Já už se zase nepamatuju. Chromium a vanádium, Takže v, tady. Na to potřebujeme jenom půl staku. Tak a chromium tady, tak celý, paráda. Takže tady si hodíme emeraldíky, pum. Vyrobíme si 7 emeraldů, respektive 8 teda, zase mlelu ho mlelu Tak a to nám trošku ještě aj urychlí uh, tu samotnou generaci toho cobblestoneu. Možná bys nebylo vůbec od věci tady dát lepší hopper. Jelikož tento podle mě docela dost zpomaluje uh, ten proces té výroby, takže já nevím, jestli náhodou tam ten hopper není potřeba. Um, can output the, into an inventory above. Jo, takže když to dám pod ten drawer, tak by to tam mělo automaticky dávat, jestli to chápu správně. Tak, OK. Takže to bychom měli, takže tohle to tady nebudu asi ani potřebovat a ten kabelstone generátor hodíme sem. Jo, teď to pracuje o hodně rychleji než předtím, takže parádička. To co tady můžu zadělat, to ani nepotřebuju vidět. Stačí jenom si pamatovat, že to tam je a nezapomenout na to. Um, takže to bychom měli tyhle z ty questy splněný. Takže tady máme získat 8 staků, teda 8 staků, co melou, 2 staky uh, fertilizeru, 16 kaktusů, 16 melounů a 32 uh, brambor. Ale to jsou optional questy, ale jako já bych je možná vyrobil, protože jak si můžete všimnout, je za něj docela, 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 vlastně řekněte třeba třikrát, vole. Um, docela dobrá odměna, takže... To bych si možná vyrobil. Každopádně z tak, dva taky fertilizerů to bude možná trochu těžký, těžký, protože ten fertilizer se dělal docela otravně. Fertilisér. Uh, když se tady podíváme, je, to jsou questy, to nepotřebujeme Potassium chloride, dimon... Dimonium Phosphate a Urea. Jasně, to si pamatuju z minulý epizody, no to... to je docela na Takže, no jste jinak, ale tady na tohle ještě nemáme, a ten Deep Dark po, Portal, že jo? Když se tady na to podívám, Deep Dark Portal, tak na to potřebujeme 4 kvadruply a 5 triplů. Takže, kolik tam máme kvadruplu? dva, ne, tak maximálně, no, takže jsme tak v pulse plus minus, takže to musíme se tak nechat běžet, takže nemáme moc na výběr um, a pustíme se tady do nějakých tady těch questů, tady za to se teda vezmu ještě odměnu. Tak dostali jsme lepší servíčko, což se hodí vždycky, takže podíváme se třeba, jak se dělá kaktus, na to jsem se ještě nedíval. Kaktus. Um, na to potřebujeme celulózu a maskalín. A maskalín se dělá z... Ježíš Maria, karbonu, hydrogenu, nitrogenu a oxygenu. Tak není zase tak těžký, jenom to vypadalo složitě. Takže potřebujeme tady tyhle tři základní prvky. Vezmeme si pár staků od každého. A. Um, um, což je tam je potřeba ještě. Nitrogen. Um, takže to máme tady. a toho už asi jo, moc nemáme. A ten se teda dělá z čeho? Ještě si zase nepamatuju. Um, ok, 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 z nějakého. Z proteinu, očividně, nebo z kofeinu, jasně. Jo, takže z proteinu nejspíš to asi je nejlepší, ne? Jo. Protože protein ten je docela lehce získatelný oproti všemu ostatnímu, takže to bude asi nejlepší řešení. Takže musíme asi vyrobit 16 tady tohohle, takže doufám, že mi bude stačit to, co mám. Takže takhle, takhle, takhle. Nevím, čeho to spotřebovává nejvíc, ale whatever, I guess. Tak, ještě 6. Jo, nitrogen nám došel, hydrogen nám došel, že si tady nabereme zase nějaký. 15, 16, paráda, přesně to vyšlo. Plus minus teda, <laughs> samozřejmě, vždycky je to plus minus. Takže to máme tohle a teď budeme třeba krát celulózu, máme nějakou celulózu. To je celulóza, takže tady si ho vezmeme takhle 16 krásně. Tak, paráda. Takže si můžeme vyrobit kaktusy. A tohle to už pak nebude muset ani kraftit, že jo, protože to se dá pak na z toho samotného kaktusu. Jenom si nejsem jistý, jestli nám ten kaktus k něčemu bude. Um, když se tady na to podíváme, dá se přepálit do kaktus greenu, z kterého by mohly být nějaký prvky. Nickel chloride a z nickel chloridu je chlorín a nickel. Um, chlorín, z čeho my jsme vždycky získávali chlorín vlastně? Já vím, že jsme ho vždycky z něčeho získávali, možná tady z toho, potasium chloridu, teoreticky. Sodium Chloridu, maybe? Ne, tak ze sodium Chloridu, tak asi spíš uh, vidím každopádně whatever. Tak paráda potřebujeme akorát nějaký písek na to, aby jsme to mohli farmit. Takže to tady máme nějaký. Tak a um, já nevím úplně, jak to udělat. Mo mohli bychom udělat takovej ten. Um, jakoby šachový pattern. Anebo nebo bychom to prostě mohli dát obblok, že jo? Protože když uděláme šachový pattern, tak. Dost, možná, akorát nějakej, ten kaktus zničíme, takže já to asi udělám takhle. Jenom nebudu dávat ten prostřední blok tam. E, máme teda 16 kaktusů, takže já udělám asi jen takhle 9, 3 na 3, takže jakoby na 9 kaktusů. Podle mě bude více než bohatě stačit, zvlášť pokud na to bude fungovat shift. Tak, položíme krásně. Práda, zkusíme. 6, 13, 20, 26, jo, to, to funguje, takže paráda. Takže takhle můžeme teda farmit nějaký kaktusy kaktusek teda. Ten se ničí, myslím, tímhle, nejrychlejc, nebo ono se to možná ničí vším stejně, rychle. Jo, vypadá to tak. Akorát to bude dost otravný na ničení. Mohli bychom to rovnou aj trošku automatizovat, jelikož... Jo, mohli bychom to úplně automatizovat vlastně. Takže to bych možná hnedka udělal. Sice nevím, jestli mi to úplně k něčemu bude, Každopádně na to tady připravím, aspoň minimálně. Potom si potřeba vyrobit nějaký fence. Takže tady si naberem nějaký dřevo, to je docela jedno jaký. A to si musím dělat takhle teda. Jo. Nevím, kolik toho budu potřebovat, každopádně 27 snad bude stačit, uvidíme. Tak, okay, to by měl být takový ten základní design hotový, teda doufejme, jestli to bude fungovat, pořád to nevím, protože teď jsem to stavěl takhle, jsem si dělal tu s farmu, takže uvidíme, jestli to pořád tak funguje. Ještě dolů teda přijde voda, která to bude vlastně splachovat, um, takže tu semka ještě pojem švihnout. Potřebuji nějaký bucket, myslím, že bych měl mít nějaký v tom, v čestkách, takže na to se pozřeme. Ale, no tak, to jsme super zbytečně to prosrali na durabilitu na tom. No nevadí. Tak, bucket, bucket, bucket. Tady máme oba dva, paráda. Takže se nebude muset aspoň chodit dvakrát. Takhle a takhle. Tak a půjdeme to semka švihnout teda. Tak, tak. Jo, dosáhne to až nakonec, což je důležitý. Tak, teď potřebujeme akorát udělat nekonečný zdroj tady všude, na konci. A no tak, jsem se tady oplot. Tak, okej, okay, to by mělo být. To mi to spláchne až sem, takže potřebuju dosáhnout na poslední blok, tak paráda. OK, a semka akorát pak přijde hopr doprostřed ještě teda, budeme to tady muset ještě trošku upravit, Potřebuju ještě další dva baky ty vody. Takže takhle a takhle, tohle to si dám pryč, ať se omylem nespotřebuju durabilitu, až na to omylem něčím kliknu. Tak, takhle to uděláme. Boom, a Tak to mi to splachne, i když ono to možná bude skákat, co? Máme prostřední blok, takže teoreticky ještě bychom to mohli navíc takhle. Já vím, že to teďka dělám úplně nejvíc složitě, když by to tak složitě být nemuselo. Ale koho to kurva sere? tak, tady přijde teda hopper s čestkou, takže pro ten si teda ještě zajdu. Tak ho můžeme vzít třeba tady, ten, to je docela jedno. Budeme potřebovat nějakou čestku, tu máme třeba tady, a budeme potřebovat ještě. Na to nebudu spotřebávat tady tyhle serva lepší, ale tady vezmu ty nejhorší, co jsou, už ty by na to měly úplně víc než bohatě stačit. Tak tady teda se skopem zase dolů a budeme vlastně potřebovat ještě druhou čestku. Ještě to bych mohl udělat na ten, na eh, drawer. Ten bych tady, myslím, někde měl mít vyrobený, ten, co byl u toho Cablestonu. Akorát nevím, kam jsem ho dal. No, to zase budu muset najít, jo. Hm, no, to je nikde nemám. Když já jsem ho vlastně spotřeboval na to, na ten compacting drawer. OK, tak si vyrobíme prostě ještě jeden, to není problém. Easy enough. Tak, vyrobíme si třeba tady z Dark Oaku, ať se to trochu liší, protože proč ne? Tak, OK, a můžeme to tam mít konečně už zapojit. Tak, budeme potřebovat ještě tady místo. Tak, tady bude teda hopper. A dole, nebo by nemusela být pod tím, ona mi stačila čestka tady, jelikož do té stynak nebude muset nic z toho dávat. Tak, ok. A z ní teda povede takhle trubka, servo. Jasně, přesně jsem, jsem ho chtěl ty vole. Tak, bum. Kde je to servo? Oj, co? Když on to asi sebral ten, že jo, ten ho přesně. Nevím, proč mě to nenapadlo, ale whatever. OK, takže to bychom takhle měli a ještě o jedno vejš a tam po, po už bude dror. Takže tady to budeme moct už i zastavit. I když vlastně ne, tady to bude muset být volný, že jo. Jelikož už tady by se pak sekali, tak možná. Takže se tady potřebujeme akorát dostat ven. Tak, paráda. Tady půjde ten dror. Nasměrujeme ho třeba takhle. Um, a tady to vlastně můžu zastavit, že jo nevím, možná až po sem. Tak uvidíme, jestli to tam bude proudit. Můžeme to jít rovnou a i vyzkoušet, když tady budeme chvilku shiftovat. Tak by měl za chvilku virus kaktus. Je tam docela vysoká šance, že skočí na ten druhý a rozbije se. Um, a vlastně zmizí. Každopádně to není zase takový problém. Tak, funguje to vůbec? Nebo jsem, já jsem možná moc nízko zase na to. Takže počkej, já to tady udělám ještě trošku jináč. Asi tady udělám takhle věžičku na který budu vždycky farmit, když budu chtít farmit kaktusy. Káš. Jo, to funguje, spadne to dolů. Tak, proudí to dolů, jo, paráda, a tady by se to mělo rovnou teda házet sem. Jo, paráda. OK, takže to máme takovou poloautomatickou farmu na kaktus. Já jakož pořád u ní musím stát, nebo no nemusím u ní stát, takže teoreticky je úplně automatická. Um, každopádně ten kaktus bude růst dost pomalu, pokud ho nebudu boostovat, takže Až budu chtít avkovat, tak si něco hodím na ten, na shift. A jenom toto. Není tam 100% šance, že to zdropne dolů, jelikož jak jste si mohli všimnout, tak toto. Spadlo na ten samotný kaktus a úplně to zmizelo, pak ten blok, že jo. Každopádně funguje to docela, docela dobře. Každopádně, to bylo takový odbočení, nedůležitý, jelikož nevím, jestli to vůbec k něčemu bude, tak kaktus farma. Každopádně minimálně na ten klo klorín, nebo chlorite, nebo jak se to jmenovalo. To bude dobrý. Každopádně, to bychom měli teda kaktus, za ten si teda můžeme vzít, co chceme. Uh, Travelers, Goggles, Night Vision, to mi bude asi docela k ničemu. Tady je Zoom a Slow Fall. Když, když nad tím tak přemýšlím, tak Night Vision bude docela dobrý v tom, že jo, v Deep Darku. Ale tam se nějak bude muset točkovat, jinak mě to bude zabíjet, jestli to funguje pořád stejně. Takže já si tady vezmu asi Sečil. Jelikož to je baťužek v podstatě, že jo. Tak ukáž, kolik je tam místa. Jo, jako, jako jedna česka, no, takže. Takže to je docela dobrý. OK. Takže to bychom měli, teď potřebujeme 16 melounů, takže se podíváme, co, co jak se dělá meloun. Meloun. Ukáž. na to potřebujeme tady ty melouny. Na to potřebujeme seedy A na CD potřebujeme triglycerin a sukrozu, takže to není zase takový problém. Uh... Já jsem to zase přečetl úplně blbě bez tak. Počkej, to je protein, to je tohle, to nepotřebuju, tohle. Triglyceride. Tri, triglyceride. Jo, myslím, že to čtu správně. Každopádně máme jenom jeden, takže bych budu muset snad vyrobit víc. Takže jo, to jsou jen ty základní prvky, takže to si tady toho naberu víc a rovnou to budu vyrobit trochu ve větším množství. Takže takhle. Tak, bum, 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 bum. Krafti se, prosím, tak, hodnej. Tak, ok, 11, good enough. Tak, zbytek můžu uklidit. A budem to potřebovat, teda, ještě sukrózu. Tady to teda takhle uklidím, vezmu si jenom jeden, protože to mi bude stačit prozatím. To je starč, to není sukróza. To taky není sukróza, já tady možná žádnou sukrózu nemám. No, ale to není problém, to si tady akorát vezmu nějaký sugar cane a dám ho tady rozdělat. Tak, super, ok takže to bychom měli a to je všechno, teď už to můžeme vyrobit, ten jeden sídek, který by snad měl stačit, jelikož to shiftování to trochu zachrání, Káž? no nemám to tady no, nevadí, tak, tebe já se můžu zrušit už úplně na brambory, jelikož ani si nepamatuju, Joha, počkej, my jsme s tím rovnou splnili quest, na no to jsem úplně zapomněl. No, nevadí. Na co my jsme vlastně dělali ty brambory? Na to potasium? Asi jo, na to potasium, že jo. Hm, okay. Takže já se je tady uklidím, to už nebudu potřebovat. Tak a hodím si tady tebe. A funguje na tebe, doufám, to shiftování. Jo, parádně to na tebe funguje. Izičko. Takže potřebujeme pár melounů, aby nám vyrostlo. Jelikož já si teď nepamatuju, kolik přesně těch meloun sliceů nebo melounových prostě těch částí spadne z toho jednoho velkého melounu. To budu muset zjistit, až to vyroste, jelikož si fakt nepamatuju. Tak, pojď vyrosti, prosím, nebo vyrost. Respektive, tak, paráda. Kolik jich padne? Tři jenom? OK, whatever. Tak, chvilku to tady budu farmit. Potřebujeme ještě další tři, takže ještě jeden meloun, prosím. Ježme mi to budeme potřebovat víc krát, co? Já mám potřebovat 16 melounů. Takže já si tady vyrobím rovnou z toho další sídy. A já je možná, jo, já je asi takhle, to bude nejlepší. Tak, Um, I když je možná, já nevím, uvidíme, takhle by to mělo taky virus, takže já tady chvilku budu farmit a až budu mít teda těch 16 milionů, tak se vám ozvu. Tak by mělo, mě, mělo by mi to stačit, jo, paráda, 16, takže to máme a teď už nám chybí teda jenom ten fertilizer. Takže, takže tak, tak, tady se můžeme vzít... Ten night vision, já nevím, jestli ho vůbec zúžitku, jako... Ten zoom, to taky nevím, jestli k něčemu je, když tady mám ozvlášť ten Optifine, že jo. Takže já si asi já vezmu tady ty hardened kity, tak ještě se budou hodit, až budeme mít stroje, že aspoň. A tady si to vezmu asi taky, tak tebe zatím necháme, jelikož to je otravný docela na výrobu, to spíš možná udělám za kamerou, ať to tady nezdržuju zbytečně. Tebe tak můžu uklidit a ten Deep Dark portal už bychom to erotické jaký měli být schopni vyrobit. No tady už jich máme 6, což je více než dost. Jelikož se nějak potřebujeme i jenom 4, tak uh, Deep Dark portal, tady, bum, bum, paráda, to bylo easy To bylo jenom očekání, quest, tak, ok A teď máme jít teda do Deep Darku, jasně, a za to dostaneme devnul, parádička Takže za to dostaneme dva taky torček, což je paráda A tak za to tady pak dostaneme devnul, jelikož ty dva taky torček, torček jsme získali samozřejmě z toho důvodu, že um, Že to, uh, protože tam Vlastně tma zabíjí, že jo, jestli to funguje, pořád stejně, a teď jsem tak přemýšlel, tam v jsou vlastně normální orečka, že jo Takže to bude možná docela, dost užitečný to mít, to mě ani nenapadlo Takže to hodíme třeba sem zatím, a půjdeme tam um. Já si přesně nepamatuju, jak se tam leze, jo? jenom na tom stojím, očividně Dřív myslím, že se na to klikalo pravým, nebo něco, ale očividně na tom stačí stát Tak, pojďme se tam A uvidíme Tak OK, jsme zde. Nevím, jestli ty točky jsou jenom zabugované, dost možná, jo, očividně. Tak, a dáme si sem warp rovnou, set warp uh, dark třeba. Jde, jako mine už máme, jo? Tak, a my můžeme jít dál. Tady by, myslím, měl být jenom stone a cobblestone a pak možná i nějaký ty orečka, ale to, to si fakt nepamatuju. To bych lhal, kdybych řekl, že to vím. Takže budeme kopat a co je tohle? Purple slate. Co se získává z purple slate? Silicon dioxide, aluminum oxide a potassium chloride. Chloride, nemůžu zase mluvit. OK, to je docela užitečný. Ukaž, okay, mě by zajímalo, jestli ta tma fakt zabíjí, jestli si to pamatuju dobře. Nebo jestli kecám blbosti. F7. Jsou už křížky na zemi, ale asi nezabí. Očividně. A myslím, že by dole měla být i nějaká velká kývka, jestli to, to je pořád stejný, jako jestli to pamatuju. Takže zkusíme kopat dolů ještě to jsem nechtěl. A uvidíme, co, co najdeme, no. Takže jdeme na to. Tak, tady si uvidíme nějaký točky, teda. Pořád si nejsem jistý, jestli mě to teda zabíjí, ale nebudu to. Kurva, já už fakt neumím kopat ani. Vážně. A já to mám stejně nějak blbě. Co, co, tady dělám blbě? Abych tady měl mít volný blok, takže počkej, ještě takhle to udělám. Tak, a tady co máme? Green slate. Z toho se získává úplně to samý. OK, tak aspoň to se tady dá farmit, když už nic jiného. Každopádně pojďme se tady nějak podívat dolů, protože by mě fakt zajímalo, jestli tady pořád je ta velká kývka dole, jako bývala dřív. Na minimapě nic nevidím. Um, to že by tady fakt nic nebylo. Tak korejly. Jako jsme Y150, takže jako pořád jsme hodně vysoko. Ale, a i tak, to jo co by nebylo lepší si to najít na netu, jestli fakt něco takového existuje, než abych si tady plítval durabilitu. Každopádně nenarazil jsem ještě na žádný orečko, takže to asi odpadá. Tady se asi žádný normální orečka nebudou spawnovat, bohužel, ale tak co se dá dělat? To by možná asi zkazilo celý ten, že jo, celý průběh hry, jakož tady je to celý dělaný na to, že to musíte všechno získávat z těch různých prvků, takže kdyby se tady, hele, no, sůl. No to je, to je křída, jo. Co se sakra získává z křídy? Křídový blok, nebo se to dá přepálit na Quicklime? Okay. Z Quicklimu se dá získat nějaký plaster, nějaká sádra. Fuk. A ještě teda tady ten blok, z toho se dá. Jo. Hm. Nevím, asi nevíme, jestli to na něco. Budem u toho, jestli nám to k něčemu bude. Tady na konkrét. Nevím, jestli na něco bude beton. Takže pane, pokračujeme dál dolů a uvidíme, jestli tam něco najdeme. Jako ještě jsme pořád fakt hodně vysoko, takže ještě úplně to neumírá, ta naděje. Nějaký jeskyníky. A? Já jsem to říkal. Pamatuju si to správně, ale je to kurva hluboký, což se mi na druhou stranu zase tak nelíbí. To by mě instantně zabilo a hlavně se tady spawnují už mobáci, což taky není dobrý. Kaž. Jo, jsou tam zombíci, nějaký creeper, No, spider. Jako aspoň se tady budou dát farmit nějaký tady, že jo, už. Nějaký, tam je láva. Um, jak se to jmenuje, co to je? Už po sobě někdo jde? Budou se tu dát farmit aspoň nějaký dropy, že jo, z mobu. Takže aspoň, že tak. A navíc se tu dá taky farmit ten slate, z kterého se získává třeba ten potassium chloride. Nebo jak se to jmenuje? Počkat, ještě se podívám, ať, ať nemluvím blbosti. Jo, potassium chloride, který jsme potřebovali na co jsme to potřebovali, na obsidian a třeba i na ten fertilizer. Takže, takže aspoň že tak. Takže asi si tady možná i nějaký e, vycraftím hnedka, já si tady akorát vezmu ještě odměnu tady za quest a hned si do toho hodím cobblestone, ať mi tady zbytečně nezabírá tolik inventáře. Tak, tady to můžeme vyhodit všechno, teď nevím jak se to dělalo, vyhodíme to prostě po jednom, tak. Tak paráda, všechno se to zmiz zmizíkovalo. Tak najdeme si nějaký ten slide, když oni byli tam, a tak nevím kam až jdu, no to je jedno. Půjdeme třeba až sem. Tady je k němu docela dobrý přístup, nevím, po kolika se to generuje, očividně ne úplně po brutálním množství. Každopádně, no, tady to hnedka navazuje na ten zelený. Trošku si ho nafarmíme, ať nemusíme aspoň ten potassium chloride dělat. Tak, tady už to končí, tady máme ještě blok. Tak, paráda. No, tady toho je, tak ono to je docela velký, akorát to není úplně u sebe všechno, jsou tam v tom různý mezery a takový. ale no, to není zase takový problém. Tak, ok, máme skoro tak od každýho, ještě tady máme trošku toho fialového. tak a jdem dom. Jestli to funguje ovšem. Jo, dobrý, funguje to pořád skrz dimenze. Takže paráda. Máme white antimeter. No asi když jsem vykopal tamhle ten blok. Ok, takže to tady můžeme dát rovnou rozdělat. Ono nám to dá tady aspoň nějaký ty, nějaký ty hovadinky, stejně jako k ničemu jinému asi není, že jo? Jasně, jenom nastavení potom. Tak, ok, to bychom teda měli. Potassium chloride. Tak, to si uklidíme třeba sem. Tak, a to bychom měli teda chapter 2 hotovou, kromě toho fertilizeru, ten si teda, jak jsem říkal, udělám za kamerou. A tím se nám odemyká chapter 3, s kterým se nám odemyká už i konečně uh, Tinker's Construct Smiltry, takže to nám odemče docela dost možností, obzvlášť potom ve vylepšování našich nástrojů, uh, což se bude hodně, hodně hodit, takže asi tak. Každopádně máme 31 minut, tak to uděláme trošku delší a vyrobíme si teda ten, ty dva taky toho fertilizeru ještě. Fertilizer. Um, ať máme taky jednu nějakou delší epizodu trošku. Takže potřebujeme, dělá se to po 8, takže my budeme potřebovat to je 8, 16 krát tady všechno tohle. 100 Takže si to hnedka připravíme, potřebujeme 16, jasně, vem si 200. Really man. Tak budeme potřebovat 16 tady tohohle. Tak, to si tady rovnou můžeme třeba přichystat, i když my budeme asi dělat ještě nějakou tu ureu, taky v Tak si to hodíme semka. Kolik tady ty urey máme ještě? Je tohle? to je sodium chloride. Sukroza, protein. Někde jsem tady tu ureu měl, to si pamatuju. Blood chloride, iron oxide. Urea. Máme tady pětkrát, sakra to není úplně dostačující, takže já si to tady, tohle to už nebudu potřebovat, tebe si dám do oblíbených, na to potřebujeme oxygen, karbon a aminate, takže budeme potřebovat aminej ještě a ten se dělá z hydrogenu a nitrogenu a nitrogen se teda získává z, z nějakého co, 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 máme lehce získatelný, tohle z to, no z tohohle bychom to mohli získávat, teda z toho kaktusu. Potassium cyanide, bla bla bla. Cože? To je kokain? OK penicilin, kofein a nebo pak protein. No, ok. Tak já to asi tady chvilku nafarmím nějaký ten, nějaký ten kaktus, nebo kolik ho tady máme, 22, to není úplně, úplně nejvíc, každopádně my, my ho tady můžeme přepálit, teda počkej, my můžeme vyzkoušet tu novou pec. Jak je rychlá. No, není to úplně nejhorší. Je to o trošičku rychlejší než normální pec, no. Takže já to tady stejně jako rozdělím takhle, ať je to, ať je to trošku to. Takhle, ok. A z tohohle se teda získává nějaký ten, jo, nickel chloride. Počkej, co dělám? Jsem dement? Tohle se rovnou musí rozložit. Ježíš, já jsem retard, já jsem retard. Já jsem se to spletl s něčím jiným. My to musíme rovnou rozdělat, že jo? Tak. A pak rozdělat tohle. A z toho je teda nějaký ten nitrogen, ale není to úplně nejlepší. Je to jedna ku jedný, takže toho nitrogenu z toho nebude úplně nejvíc. Každopádně za kamerou si tam na farmě hodně toho. Hodně toho. Um, no, jak se to jmenuje? Hodně toho kaktusu. Tak, ok, takže tohle bychom měli. Potřebujeme teda získat um, nitrogenu, už teda máme, tak jsem to chtěl říct. A tohle budeme taky potřebovat 16 krát nebo to je, to je tam, myslím, dvakrát, že jo? Takže 32 krát Takže potřebujeme 32 nitrogenu, takže doufám, že aspoň to tam máme. Já paráda. 32 nitrogenu, a pak tam byl. Pak tam bylo co? Hydrogen, toho budeme potřebovat stáček teda. Tak, paráda. Takže, si můžeme vyrobit tebe. Tak. Půstaku. Tak, paráda. A teď tam můžeme hodit už tu ureu. Na to potřebujeme teda tebe. oxygen a karbon 16 krát Vezmeme si to rovnou vztak od každého, ať to nemusím přepočítávat nějak zbytečně složitě. Tak, to máme 16 urej. Ještě nevím, nevím proč prostě jsem jí kraftil, teda 16, když už jsme nějakou měli, ale to je jedno. Tak, a teď budeme potřebovat akorát to třetí, a to bylo co? To už si nepamatuji. Um, diamonium phosphate a to je teda Amonium fosfate a hydrogen fosfate, ten se dělá z oxigenu a fosforusu. Mám nějaký fosforus. Tohle, maybe, ne, to je LED vlastně. Fosforus, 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 tady. Máme 32, počkej, to přepočítám. Jo, takže toho potřebujeme taky 16, takže to není problém. Um, co tam je potřeba dál, teda um, oxygen, akorát taky. Tak se tady naberu krásně stáček a vyjde to. Takže teď si můžeme vyrobit fosfát, uh, tak, bum, bum, to se mi krásně vyrobí. A teď si můžeme už vyrobit teda akorát to amonium, jež na to je potřeba zase tohle, jo, nitrogen. A je, je, a to tam budeme potřebovat, to je dvakrát, takže tohle budeme potřebovat 16 krát takže plus taku, plus taku dalšího nitrogenu, OK. No, to budu muset nějak naformit. Tak, paráda, to bychom měli dalších 45 nitrogenů, takže tady máme krásně skoro už tak, tak, paráda. To bychom měli. Tak, a teď děláme amonium a to se teda dělá ještě se čtyřma nitrogenama, nebo hydrogenama teda, takže to jsou dva staky, jestli umím počítat. Takže takhle, takhle a takhle. Tak to jako já počkám, až se mi to všechno vyrobí. Tak, parádička, takže tu máme amonium a teď už potřebujeme okra další hydrogen a ten fosforus, který jsme si dělali, počkej, jak vypadá. Fosfate teda, ne fosforus. To je taková dožlutá. To by mohlo být tohle je možná, ne. Teď budu muset zase vyzkoušet všechno. Já jako si nepamatuju, co to je, protože se mi to uklidilo. Tohle? Nope. Tak tady to by mělo být Jo, paráda. Takže to budeme potřebovat 16 krát bum. A bum. Tak to si vyrobíme teda 16 krát a to by mi mělo dát dost věcí na to, aby jsme si vyrobili ten blbej stack toho hloupého fertilizeru. Takže to jde tebe a tebe. Nebo dva taky respektive, jestli jsem řekl jeden, to nevím, ale nevadí. Paráda. Easy. Paráda, další chapter hotovej takže easy. Tak, kurva, to jsem nechtěl hodit na zem. OK, takže to by bylo všechno pro tuhle tu lehce další epizodu, ale pochybuju o tom, eh, že <laughs> někomu z vás to vadilo, že byla delší, každopádně tak. No. Každopádně, jak už jsem říkal, tohle by bylo všechno pro tohle video a moc to, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete zechat like, pokud ne, dislike like a pokud to víte, zapnout odběr a taky zapnout notifikace, ať vám mám příští upload. Každopádně, já jsem na kterou a doufám, že se mě u Ciao!